Strana 50: Cvičení 3: Příklady B. Tak co tady vidím? Po přečtení vypočítejte. vypočítejte vidím tady sčítání, odčítání, ale to byste měli udělat písemně. A říkám, měli jste udělat, protože to nechám na vás. Písemné sčítání a písemné odčítání. Tak jenom pořádně napsat pod sebe. Jo? Tady plus a tady a kolik je. Tak, a teďka tady bych se zaměřil spíš na písemné dělení jednociferným dělitelem. Tak co tady mám počítat? 5697 děleno 8. Tak, pětku zaškrtnout nemůžu, je menší než 8. 56 zaškrtnu s radostí, protože 56 děleno 8 je krásných 7, 7 x 8, 56 a do 56 mi chybí 0. Devítku se pisuji, děleno 8 je taky krásný, to je 1, 1 krát 8 je 8. A kolik chybí do 9? 1. Tak, 7, 17, také nádhera, protože 16 je nejbližší nižší násobek čísla 8, takže to je 2x, 2 x 8 16 a do 17 chybí 1. Zbytek, zbytek, tak a teďka by to chtělo, co? Kontrolu. 700. 12 x 8. To bych chtělo také pravítko jako tradičně. A počítáme. 8 x je 16, 6 napíšu, jedničku přičtu, 8 x 1 8 a 1 9, 8 x 7 56, 56 a teďka no, tady nemá místo, ale zbytek 1, no, tak to, do, to musím napsat takhle vedle sebe, plus 1 rovná se 5690 a ta je 7. Počítal jsem správně, tak a teď už to nechám na vás. Vypočítejte písemné sčítání, písemné očítání, můžete udělat i zkoušku, jo? A můžete se sami přesvědčit, zda jste dobře počítali. No a tady máme ještě jedno písemné dělení. Tak vám dávám prostor, přerušte video, počítejte, co uznáte za vhodné, nejlépe všechno. No a za chvíli si ukážeme řešení. Tak, poctivě počítali? Jo. Uvidíme. Tak, příklad na sčítání. 46 860, výsledek. Odčítání 43 303, tady jsem počítal dobře a kdo jste uh, počítal dělení, takže 4315 děleno 7 rovná se 616, zbytek 3. Bezvadný, tak další procvičování za námi, no a to další procvičování si necháme na další video.